Vítejte na východním kontinentu, kde již od počátku věku existovalo 8 království, která mezi sebou zápasila o dračí korunu. Mocný magický artefakt, který dává tomu, kdo ho drží, právo vládnout všem 8 královstvím. Je to země epických soubojů, lásky, zrady a extrémního dobrodružství. Dračí koruna byla ukována v království Drakehaven v lávové pevnosti ve městě Dragon Gorge, kde vládl mocný rod Drakarionů, původních vládců východního kontinentu. Znakem Drakarionů je již od pradávna černý drak na červeném poli. Drakehaven měl před stovkami let výsadní postavení mezi 8 královstvími díky jejich nadpřirozenému spojení s draky, kteří vnášeli strach do srdcí nepřátel a poskytovali Drakarionům neuvěřitelnou taktickou výhodu. Tito létající ještěři však nebyli jedinou zbraní pánů z Drakehavenu. Drakostars Ohnivý, slavný král z rodu Drakarionů, nalezl enigmatický magický artefakt, zdroj tajné magie, která dokázala vložit samotný živoucí dračí plamen do různých kovů. Z nichž pak Drakehavenští inženýři stavěli mocné stroje. Tyto vynálezy byly nazvány magnetickými, podle tajemné síly, která je klíčem k jejich fungování. Magnetické stroje Drakarionů vynikaly nejen svou silou, ale i svou všestranností. Měděné trubice a komponenty ze zvláštních rud z hor umožňovaly vytvářet silná magnetická pole, která dokázala pohánět stroje, zbraně, ba i celá města. Mezi nejambicióznější projekty patřily magnetické létající kočáry tažené draky a magnetické opevnění, které dodnes chrání Dragon Gorge před nepřátelskými útoky. S královstvím Drakehaven sousedí jejich odvětví spojenci, království Radiant Fields. Jeho hlavním městem je Sungarden, kde sídlí rod Aurorius s erbem Zlatého slunce na modrém poli. Radiant Fields jsou v přímém kontrastu s Drakehavenem, protože se nesoustředí na strojírenství, nýbrž na zemědělství. Kde je Drakehaven divoký a nespoutaný, jsou Radiant Fields okouzlující a klidná. Radiant Fields jsou zdrojem většiny plodin na východním kontinentu, a to protože k pěstování, sklizni a zpracování využívají nejmocnějších zvířat vůbec, dinosaurů. V jednom ze zapomenutých horských zákoutí Radiant Fields bylo kdysi nalezeno ukryté stádo všemožných druhů dinosaurů, které zde přežívalo pomocí prastarého magického artefaktu. Král Rex Aurorin ihned vyslal odborníky, aby tato mocná zvířata studovali, a rychle se jim podařilo dinosaury ochočit. Od té doby jsou ještěři nedílnou součástí života v Radiant Fields. Brontosauři tahají pluhy, velociraptoři otáčejí mlýnskými koly, a když chcete někomu napsat dopis, využijete proslulou pterodaktylí poštu. Samotné hlavní město Sungarden je chráněno vycvičenou jednotkou tyrannosaurů, kteří doposud odolali každému útoku. Na nebezpečné uniklé netvory existuje zvláštní řád ještěrolovců, což jsou jedni z nejelitnějších bojovníků v 8 královstvích. Na sever od Radiant Fields si však na jejich hojnost brousí zuby jejich odvěcí nepřátelé, království Eternal Frost. S vlajkou modrého ledového rambouchu na bílém poli vládne od nepaměti rod Frostborn pevnou rukou ve městě Ice Throne. Království Eternal Frost jsou zimy kruté a dlouhé, zatímco léto zmizí během mrknutí oka. Proto jsou zdejší obyvatelé odolní a houževnatí a dovedou přežít téměř cokoliv. Nebezpečí v severních zemích však nepřichází jen z těžkých mračen. Nikdo neví, kdy se poprvé objevili, ale poutníci cestující do Ice Throne se třesou nejen zimou, nýbrž i strachem z pověstných ledových pirátů. Na holých větrných pláních Eternal Frostu dovední lupiči užívají saní, tažených buď zuřivými vlky, majestátními soby nebo poháněných mrazivým větrem. Mnoho bezbranných kupců již přišlo o veškerý svůj majetek a posléze i o život v nějaké ledové jeskyni. Jason Frostborn, levoboček z královského rodu, před tuctem zim uspořádal spouru a využil právě všeho schopných pirátů. Jejich přízeň si získal krádeží mytologického magického artefaktu plného síly, který byl uložen v pokladních Ice Throne. Protože lotři zjistili, že je nejkrutější z nich, stal se nakonec i jejich vůdcem, jemu přezdíváno Černý stín a král Ice Throne na něj vypsal velikou odměnu. Na jihozápad od království Eternal Frost se rozkládá království Iron Citadel. Královská dynastie Ironheartů nemá s ledovými piráty ovšem žádné problémy a z příslovečné citadely Iron Citadel rok co rok bez potíží odráží jejich nájezdy. Znakem této hrdé země je šedá kovová věž na černém poli.
Výsadou Iron Citadel jsou věčně rudé výhně na úpatí aktivní sopky, která se tyčí na jihovýchodě království. Tam celé armády kovářů a alchymistů vyrábí chloubu vojska Iron Citadel, železné golemy. První král dynastie Ironheart byl ve skutečnosti nejlepší mechanik, jakého kdy východní kontinent viděl, a byl to právě on, komu se pomocí legendárního magického artefaktu podařilo vdechnout život prvnímu golemovi, do kterého vložil i svou duši a dosud žije a moudře vládne ve svém novém platinovém těle pod jménem Kovaný císař. S téměř nezničitelnými golemy z Iron Citadel není radno si zahrávat. Tito neúnavní mechaničtí hrdinové bez přestávky střeží hranice království a koho nechtějí vpustit, ten se do země nedostane. Jejich využití se neomezuje pouze na válku. Golemové jsou dnes zapojeni v každém článku průmyslového řetězce Iron Citadel a jako tisícem ozubených kol pohání její prudkou ekonomiku stále kupředu. Tajemství výroby golemů si však dodnes Iron Citadel úzkostlivě střeží. Jižním sousedem Iron Citadel je království Shadowmire, kterému již dlouho vládne rod Nightshade. Centrum moci tohoto království je město Dark Square, které je proslulé svými vysokými věžemi a hlubokými stokami a nad kterým vlaje prapor s fialovou růží na černém poli. V království Shadowmire není nic jisté, vládnoucí rody mezi sebou každou noc zápasí o moc a prestiž a panovníci se střídají co týden. Výjít v noci do ulic města Dark Square je téměř jistým rozsudkem smrti, pokud nejste jedním ze zdejších trénovaných asasínů, pro které nejsou zdi ani střechy žádnou překážkou. V království Shadowmire je krev platidlem a každé bodnutí skrytou čepelí nezlomitelnou smlouvou. Pokud víte, kde hledat, asasínské základny jsou v každé čtvrti. Zde ti to tiší vrazy trénují všechny druhy zabití ze zálohy, učí se nauce o jedech, které dovedou oběť zabít během úderu srdce a v neposlední řadě pěstují svou téměř magickou schopnost stínového parkouru, který jim umožňuje v mžiku površcích budov zmizet z jakékoliv situace. Stínový parkour vznikl, když se první mentor asasínů z rodu Nightshade zmocnil ztraceného magického artefaktu a začal využívat jeho sílu. Do svých kruhů ale asasíni přijímají jen ty nejlepší a pokud se k nim přidáte, už nikdy vás nikdo neuvidí. Na samotném jižním cípu východního kontinentu se skrývá malé království Woods Shadow. Zatímco Radiant Fields si svou zemědělskou silou podrobilo přírodu, Woods Shadow s ní žije v dokonalé symbióze. Hlavní město Darkheart je ukryto hluboko v neprostupných pralesech a vládnoucí rod Shadowthorn preferuje klid lesa před hlukem civilizace. Jejich znakem je černý strom na zeleném poli. Jako legendární elfové jsou i obyvatelé lesů Woods Shadow mistři ve střelbě z luku a lezení po stromech. Pravou zbraní tohoto stromového království jsou však tajemní šamani. Kdysi dávno prastarý mentor rodu Shadowthorn objevil mystický artefakt, který mu umožnil ovládat obrovské roje agresivního hmyzu. Dlouhým studiem přišel na způsob, jak této magii naučit i své učedníky. Od té doby jich měl vždycky alespoň tisícovku a říkali si divoký roj. Ač se jejich taktika na první pohled nemusela zdát příliš silná, ukázalo se, že na protivníka jednoduše poslat hejno hmyzu může být platnou strategií. Proto se hmyzí šamani stali váženou součástí společnosti a poslední desetiletí se království Woods Shadow agresoři velkým obloukem vyhýbají, pokud nechtějí skončit poštípaní jedovatými žihadly, pokousání miliony bolestivých kusadel nebo pohřbeni pod hromadou chytinových těl. Poslední ze sedmi království nenajdete na kontinentu, ale nad ním. Poté, co slavný rod Skywindů s pomocí své dokonalé námořní flotily získal kompletní nadvládu nad oceánem, začali se dívat jinam. Začali se dívat z hůru. Byl to král Skywind první, kterému se pomocí tajemného magického artefaktu podařilo postavit první létající město. Nabito obří dávkou větrné magie a sestrojeno z nejkvalitnějšího hliníku, zůstává toto město jménem Danger Cliffs hlavním městem království Wind Highlands, které má ve znaku bílého orla na modrém poli. Sestava létajících měst a vzducholodí zůstává pro Wind Highlandiany nezměřitelnou taktickou výhodou. Danger Cliffs denně mění svou polohu a je tedy takřka nenalezitelné. Pouze muži z rodu Skywind mají k dispozici navigační talismany, které jim umožňují svůj domov zase vždy najít. Úžasná létající města Wind Highlands jsou navíc zcela soběstačná. Větrná magie bez potíží unese dostatek půdy pro pěstování plodin i chovy dobytku. Ozývají se dokonce takové hlasy, které prohlašují, že by se Wind Highlands mělo úplně separovat od pozemního světa, ale moudrý král Skywind je dlouhá léta usměrňuje, neboť si je dobře vědom hodnoty spojení s ostatními kulturami. Zde končí výčet sedmi království tak, jak je najdete ve většině běžných knih. Historici a pohádkáři ovšem věří, že kdysi existovalo i osmé království, které se před věky potopilo pod vodní hladinu.
Legendy vypráví, že mocní kněží z království Abyssalorie kdysi při vykopávkách odkryli bájný magický artefakt, který jim poskytl neuvěřitelné nadlidské schopnosti a inteligenci. Abyssaloriané jim začali pohánět vědu i průmysl a zvýšili jeho pomocí své bohatství. To se však obrátilo k jejich zkáze, když z neznámých příčin postihla království magická katastrofa a celá země se propadla do moře. Dnes již ruší klid legendárního podmořského města jen ryby a pošetilí potápěči, kteří neúnavně hledají ztracené bohatství tohoto slavného království. Tady končí stručný popis všech 8 království, pro zájemce však mám připravené 8-hodinové video, které se detailně podívá na historii i geografii východního kontinentu a které vyjde za 2 týdny, takže se máte na co těšit. Žádná kronika východního kontinentu by ovšem nebyla úplná, kdybychom nezmínili některé z klíčových událostí, které se zde udály. První z nich je válka, známá také jako píseň větru a oceli. Došlo k ní, když království Wind Highlands zautočilo na sporné území na hranicích s Iron Citadel. První střet byl prudký a zahynulo při něm mnoho vojáků i nevinných obyvatel. Zpočátku měla vzdušná síla Wind Highlands převahu nad pozemskou Iron Citadel, ale Ironheart z Iron Citadel vymysleli geniální způsob, jak pomocí katapultů vystřelovat nezničitelné golemy přímo do srdcí létajících měst. Wind Highlands reagovali zvýšenou manévrovatelností svých vzducholodí a gerilovou válkou z oblaků. Válka se rychle dostala do patové situace, kde ani jedna strana nemohla získat převahu. Dá se říct, že sváry pokračují dodnes a mezi oběma královstvími trvá obezřetné napětí. Neméně divokou válkou byl spor mezi královstvím Eternal Frost a Radiant Fields. Frostborni od nepaměti záviděli Radiant Fields jejich mírné podnebí, lahodné jídlo a v nemenší míře jejich dinosaury. K válce došlo, když království Eternal Frost zaútočilo na sporné území na hranicích s Radiant Fields. Úvodní bitva byla prudká a zahynulo při ní mnoho vojáků i pirátů. Zpočátku měla ledová síla Eternal Frost převahu nad zhýčkanými Eternal Fields, ale Aurodiové ze Sun Garden vymysleli chytrou lest, jak pomocí tělesného tepla ještěrů rozmrazovat ledové cesty Eternal Frost, což naprosto zastavilo jejich saně vezoucí dobývací stroje. Eternal Frost v odpověď přidělali ke svým saním kola a udělali z nich válečné vozy. Válka se rychle dostala do patové situace, kde ani jedna strana nemohla získat převahu. Obezřetný mír, který dnes vládne mezi oběma stranami, je jen zdánlivý. Historie východního kontinentu však nefigurují jen války a ozbrojené střety. Jednou z nejslavnějších kapitol je sága o Elionovi a Serafině. V hlubokém stínu Drakehavenu žil mladý kovář jménem Elion, byl mistrem v ovládání magnetů, uměleckého řemesla, které bylo v jeho rodině předáváno z generace na generaci. Ve své dílně vytvářel meče a zbroje, jejichž magnetická síla byla jedinečná. Jednoho dne přišla do Drakehavenu tajemná žena jménem Serafina. Byla nesmírně inteligentní, se smaragdovýma očima a smrtící elegancí. Serafina byla asasinkou z království Shadowmire, mistrně ovládající umění tichého pohybu ve stínech. Přišla do Drakehavenu s jediným úkolem, získat jeden z unikátních mečů, který by jí pomohl v nebezpečném úkolu, zavraždit krále Shadowthorna a zbavit kontinent hmyzích šamanů. Od první chvíle, kdy jí spatřil ve své dílně, byl Elion Serafinou okouzlen. Na první pohled bylo jasné, že jejich osudy byly spojeny jako kameny z magnetické rudy. Když Serafina požádala Eliona o pomoc s vytvořením speciálního meče, který by v sobě spojil stínovou magii a sílu magnetů, Elion tuto výzvu přijal. Během společné práce začali kovář a asasínka vzájemně odhalovat tajemství svých řemesel a životů. Serafina se do Eliona zamilovala nejen pro jeho odvahu, ale také pro jeho odhodlání přinést na východní kontinent spravedlnost. Meč, který společně vytvořili, se stal symbolem jejich nepravděpodobné lásky. Společně se vydali na nebezpečnou cestu, kde se střídali magnety a stíny. Legendy dračího hnízda a stínových intrik dodnes vyprávějí o této tajemné dvojici. Teď po tomto úvodu, když víme teda, v jakém světě budeme hrát, tak bychom si měli představit postavy. Maruška měla skvělý nápad, nebo ještě úplně jinak, takhle. Nejsem tu na to samozřejmě sám, se mnou je tady Maruška. Krásný den, přátelé. Ano, jak se těšíš na tuto novou kampaň? Těším se hodně, protože naši diváci ví, že já jako dračáky z Hřinské hodinky naprosto zbožňuju a vždycky jsem si přála vlastně, abych mohla být toho součástí, takže tohle to beru jako velkou příležitost a už se nemůžu dočkat. Výborně. Potom je tady pan Jace, který se po mnoha letech vrací zpátky do Hrdinské hodinky. Ahoj, Jace. Dobrý večer. Jak se ty těšíš na novou kampaň? Co od ní očekáváš? Tak
Čekám, že to bude stát za to a že si tady užijeme nějakou srandu a někam to dopracujeme, určitě něco vyřešíme a že to bude zajímavý. No, pěkné, pěkné. A pak samozřejmě tady nemůže chybět Tereska. Ahoj. Jak se těšíš na další kampaň Hrdinské hodinky? Ahoj, velmi, bude to asi hodně zajímavé. To jsem si přesně přál slyšet. Tak, Maruška měla teda skvělý nápad, že budeme představovat postavy v náhodném pořadí. Čili každý si hoďte dvěma kostkami. A ne, já házet nemusím, ale vy si hoďte. Já mám 9. 6. Ha! Dobrá, já jsem hobitka Safora Trdelník a mám teda jedničku v Kejklířovi. Moji spolucestující ví, že moji rodiče měli hostinec, ale ve vesnici se objevila nějaká parta labků a od té doby se nám cestující vyhýbají, takže rodiče už si nemůžou dovolit ten hostinec stáhnout a ani ho nemůžeme prodat, protože tam nikdo nechce podnikat, takže teď se snažím vydělat si nějaký penízky a poslat jim je. Říká si, že jsi Sephora? Safora. Safora, ok. A jak jsi rozdělila tělo, duše, vliv, zdroje? Mm-hmm, tak tělo a vliv mám 4 a duše mám 7. Tak jo, tak přidám dále Marušce. Jo, no je to dobrá náhoda, ale moje postava se jmenuje Safira Nasuada Eragon Ariolin. A teda něco jako málo o mně, abych se představila. Tak mojí postavě je 17 let, ale všichni o mě říkají, že mám mnohem starší duši a že jsem se narodila do špatné generace. Mám teda safírově modré oči, v nich se odráží moje moudrost a mám bílé vlasy až na zem, které se na slunci lesknou jako drahé kameny a na sobě mám safírově modré korzetové šaty, které obepínají moji křehkou postavu, protože jsem velice drobná, až mě skoro není vidět. Ale nebojte se, zase vítr mě neodfoukne. Ale vlastně je to kvůli tomu, že já jsem napůl člověk a napůl elfka. A moji oba rodiče byli dračí jezdci. A jakoby i po nich se jmenuju. A bohužel teda mám jako velikou strast ve svém životě. A to už moji spolucestující ví, že jsem bohužel slepá. Když jsem totiž byla malá, tak já vlastně jsem identické dvojče a mám sestru a ta moje sestra je vlastně zlá a já jsem hodná. A tady ta sestra na mě žárlila, protože jak jsem jako potomek dračích jezdců, tak mě se vylíhlo dračí vejce a jí se nevylíhlo. Takže ona vlastně byla závistivá a to v ní jako zbudilo takovou zlou magii a touhu pomoci. Takže ta moje sestra zavraždila oba naše rodiče a pak mě proklela a připravila mě o zrak a omámila mi mozek takovým matoucím kouzlem, abych si nepamatovala cestu zpátky. A potom vlastně podplatila hradní stráž, aby mě unesli a lodí mě nechali přivést do vzdálené země. Ona se mě totiž potřebovala zbavit, protože já jsem se vlastně narodila o minutu dřív než ona a tím pádem jsem právoplatnou dědičkou trůnu. A kdybych se do té země jakoby nikdy vrátila, tak vlastně bych mohla být královna. No, tak to je tak na úvod. A teďka moje povolání je teda mastičkář, protože jsem hodně citlivá a jsem tak trochu empat, takže jakoby dokážu vycítit prostě, co třeba mají ostatní za pocity, jako když někdo vypadá smutně nebo tak, tak většinou dokážu třeba odhadnout, že jako je z ničeho smutnej. A teda mám vlastně 2 body na vlivu, 1 bod na těle a 12 na duši. A je to taky proto, že vlastně jsem, jak nevidím, tak vlastně nemůžu moc jako tělesně bojovat, ale většinou dokážu bojovat jako prostě těma emocema. Tak to je všechno zatím. Jo, to tak taky dobrý. Oceňuji propracovanost a teda JC, doveď nás dokonce. Hej, jsem nová sejta Musushiba z dalekého východu a již 50 let cestují touto krajinou a utíkám před svými pronásledovateli. Já vím, že mi jsou stále v patách. Lidi si občas myslí, že jsem blázen. Myslím si, že si to o mě myslí i moji spolucestovatelé. Ale na to už jsem zvyklý za těch 50 let. Už mě nic nepřekvapí. Já vím, že mě sledují. Já vím, co mají v plánu. A moje mise je jasná. Já prostě jdu na západ a jednou tam dojdu.
protože to je ta nejdalečejší cesta od východu, jakou si dokážu představit. A už mi nezbývá moc času. A proto bych se nerad zdržoval na tomhleto místě dlouho, protože nám jsou v patách. Takže bude nejlepší, když budeme cestovat a dávat si pozor na všechno kolem. A nerad se dělím o svoji historii, i mý společníci to naprosto chápou. Jsou to skvělí společníci, sice jim až úplně jako nevěřím, ale dělám, že jo. A naprosto tolerují to, že si cením svého soukromí a nechtějí, nenutí mě prostě, abych říkal věci, které vědí, že říkat nechci. Takže jsem rád, že jsem potkal tuhle družinu. Můžem vědět, jaká je tvoje rasa? To jsem možná nepostřela na začátku. Co si pamatuju, tak jedni z mých předků byli lidé a to ostatní bych radši nechtěl tady zmiňovat. Občas to lidi úplně dobře nepochopí. Takže to bych si s dovolením nechal pro sebe, ale jako věřte tomu, že jsem člověk z větší části. Tak to by bylo... Jak tím můžeme říkat? Saito Musashibo, přátelé mi můžou říkat Saito. A my jsme... vy mi říkáte tak, jak mi přece... Saito. Mi říkáte, ano, přesně tak. Tak a ještě, jestli teda je potřeba zmiňovat moje staty, tak mám vliv na 11, tělo na 2 a duši na 2. Je to přesně tak, jak rovnováha yin-yang si to žádá. A povolání? Zaříkávač. Výborně. No tak jo, jenom abych jako předešel dotazům, tak naši diváci už si v tomhle chvíli asi říkají, kde je smrt chorba Chvorty, kde je obvyklá hrdinská hodinka. Pravda je taková, že poslední dobou se naše nahrávací tempo trochu zpomalilo, ale rozhodně není pravda, že bychom nějak jako přestali na tom pracovat. Prostě pořád se snažíme domluvit, pořád se snažíme jako pokračovat, akorát to jde o něco hůř. Kluci mají teďka spoustu práce, budou zakládat vlastní podcast, ale slibuji, že to neznamená, že prostě na hrdinskou hodinku nebudu mít čas, takže já beru za slovo a samozřejmě bychom nechtěli, abyste vy diváci byli bez vaší patřičné dávky hrdinské hodinky, takže jsme mysleli ten alternativní plán, protože upřímně na Flortu nám chodily některé bohužel negativní reakce, takže jsem se rozhodl, že možná bude i dobře, abychom zachovali tu nějakou svěžest, tak vkročit do úplně nového, originálnějšího světa, který není zatížen tím břímněm 50 kapitol, předtím to nikdo poslouchat nechce, je to zdlouhavý. Je to tak. Bohužel, Pavle, já jsem si ti to bála říct, ale... Tady chceme právě, já jsem jako věděl, jestli to myslíte, ale chápu, že mi to jako nikdo nechtěl říct naplno. Takže tady se může těšit na svěžnou, rychlou, originální kampaň plnou super charakterů a skvělýho příběhu, který se ale nebudeme protahovat moc dlouho. Všechny zbytečné konverzace a popisy prostě budeme přeskakovat a bude to detailně zeditovaný, aby ten zážitek byl co nejlepší. Takže doufám, že nám dáte šanci. Naši sestavu doplní vlastně ještě Kačka, která teďka psala, že má zpoždění, ale do půl hodiny by měla dorazit. Takže až dorazí, tak popíše svoji postavu. Do té doby budeme přestírat, že jakoby je s váma, ale jakoby bude v klidu a nic nebude říkat. Tak. Já bych ji stejně neviděla, takže to není problém. Správně, Maruško, ale poprosil bych tě, abys tu hru brala o něco vážněji. Nepotřebujeme tady vtipy na to, že jsi slepá celou dobu, tak bych poprosil trošku jako ubrat. Dobře. Děkuji. Tak prosím, přivři oko nad tím, co jsem teď řekla. Budeme se teda držet pravidel dračího doupěte 2, jako doposud, akorát, jako obecně si, že ty pravidla nejsou úplně skvělý, nejsou v některých místech trošku dotažená, čili budeme používat trošku jako homebrew verzi těchto pravidel. Některé věci, těch se nebudeme tolik držet, některé věci si trošku vypůjčíme z jiných systémů, ale myslím, že ten zážitek z toho bude pokud možno lepší. Konec konců už to děláme nějaký ten pátek. Tak a teď už se konečně pouštíme do našeho dobrodružství, takže já začnu takovým úvodem a pak vám dám příležitost hrát. Je západ slunce a za nepříznivého počasí se do Zlatého přístavu, což je velké město na východě západního kontinentu, situované přímo naproti západnímu pobřeží království Shadowmire, od něhož jej dělí 200 mil široký průliv, blíží skupina unavených a prokřadlých hrdinů, tedy vás. Vaše cesta byla dlouhá a náročná, plná nebezpečí a dobrodružství, ale vaše hrdinské duchy zůstávají nezlobeny. Pod temnými mraky a mezi oslepujícími blesky, které křižují potemnělé mramorové nebe, se není kam ukrýt, jedině v lidnatém městě. Proto míříte do Zlatého přístavu, kde očekáváte, že se před všudy přítomným padajícím deštěm budete moci ukrýt.
Zapadající rudé slunce je schováno za těžkými pochmurně ocelovými mraky, z nich na zaplácenou rozšlapanou zem padají početné řetězce prudké vody. Jste promočení takřka na kůži a ve vysokých hnědých cestovních botách vám při každém znaveném kroku mokře štvachtá, protože nepříjemná padající voda je všude kolem vás. Každou chvíli roztřísne oblohu nebezpečný zářivý blesk, který následně uvolní své smrtící napětí do unavené rozmáčené země a po několika nekonečných bezdechých vteřinách je pravidelně následován navazujícím ohlušujícím zvukem hromu, který se burácivě rozléhá po široké krajině plné pečlivě obdělávaných polí a zelených luk, které teď ale nejsou plné pasoucího se dobytku a ovcí, v níž se na šedém skalnatém pobřeží tyčí i proslulé město Zlatý přístav, do kterého směřují vaše kroky. Jak se blížíte ke starodávným tmavě šedým kamenným městským branám Zlatého přístavu, vaše vířící nepokojné myšlenky jsou plné očekávání a naděje. Zlatý přístav je totiž místem, kde nejedno dobrodružství začalo, ale i skončilo. Nakonec dorážíte k mohutným pevným, zatím otevřeným, ale brzy zavídaným střeženým branám města, po každé straně krytým jednou tmavě šedou kamennou věží, z nichž ta pravá má i lesklou měděnou střechu, zatímco za tlustým obraným cimbuřím té levé se rozlíží skupina ostražitých bystrozrakých vojáků ze Zlatého přístavu. Vstupujete do stichlého majestátního historického města a vaše pevné kroky se ozývají na hrbolatých, neumělé dlážděných ulicích a temných uličkách Zlatého přístavu, které jsou plné špinavých šplouchajících kaluží, matného kalu a pomalu proudící tryskající vody padající z bouřlivých mračen. Dorazili jste do bujarého města Zlatého přístavu plného příležitostí. Co děláte? Počkej, ono tam prší, já jsem to asi nepochopila. Ano, je tam bouřka, nebe je tmavě šedé a ocelové a teďka těžce prší, už prší nějakou dobu, takže jste opravdu promočený na kůži, není to úplně příjemné. Chtěla bych najít nějaký hostinec. Určitě jako spolumajitel hostince dokážu odhadnout směr, kam jít, abych narazila na nějaký hostinec levnějšího typu, protože nemáme moc penízku. Já bych chtěl použít odhalení nebezpečí, abych zjistil, jestli nás někdo nesleduje. A já bych chtěla svojí empatickou intuicí vycítit, kterým směrem Safora půjde a následovat jí. A když to nevyjde, tak si ji chytnu za rameno a budu se vést. Dobře, takže Maruška by si měla hodit na zaříkávače, protože empatie spadá do toho. Tereska si hodí na kejklíře, protože je to znalost města a Jace chce vycítit nebezpečí. Tak to podle mě není žádným povoláním, to mi přijde jako takový extra. Takže si všichni hoďte dvěma kostkama. Tak já mám 6. Já mám 9. O. 5. Dobrá, takže po pořádku. Mr. Jace se cítí naprosto... Ne. Jo. Máte mé nahráčka. Saito... Cukuš... Musashibo. Saito Musashibo. Takhle? Ano. Se cítí bezpečně. Poprvé za dlouhou dobu. Pokud se nechce vyčerpat. Nevěřím vlastním smyslům. To se mi nezdá. Chci ještě jednou. Dobrá, takže ne, ty se teďka máš možnost vyčerpat a protože dedukuješ nebezpečí, tak by si mohl vyčerpat 2 duševní zdroje a pokud to uděláš, tak poznáš, jestli je tu nějaké nebezpečí. Výborně, jdeme do toho. Tak, po zbytek cesty ve městě máš teďka ohrožení 3, kdyby ses měl znovu vyčerpat, tak se musíš vyčerpat o 3. Dobrá, Safora hodila 9. Ne, Safora hodila 5. Jo. Takže, já jsem hodila 5, ale mám plus 1 v kejklířově, takže 6. Dobrá. Pokud se nevyčerpáš, tak nebudeš schopná najít hostinec. Žádný, ani levnějšího typu. Tak to je docela dost blbý, no. A co by to bylo za stat? Tohle je znalost městka prostředí, to bude taky duše. Safora je velice vyčerpaná po cestě a promoklá a fakt teda se hodně snaží najít ten hostinec i přesto, že přes svoji kápy promoklou už skoro nevidí. Já nevidím vůbec. Takže se vyčerpám. A chtěla bych najít ten hostinec fakt hodně. Dobrá. Takže teď víš, kterým směrem je nejbližší, nejlevnější hostinec na základě pravidel města. Budeš tam chtít vyrazit? Ano, chtěla bych říct svým spolucestujícím, že si myslím, že hostinec bude směrem na severozápad a vyrazit tam s nima. Jo, dobrá. A Safira teda hodila 9, takže teďka ví, že ten hostinec by mohl mít na severozápad. No ne, ty si to špatně pochopil. Já jsem jakoby to myslela tak, že jakoby budu cítit takhle. Já jsem slepá a nevím, kam jdu. A vlastně moje akce měla ten cíl, abych jako mohla jít sama tou intuicí a jako nerozbít si při tom držku.
Tak to si myslím, že se ti povedlo. Jo, takže jdu sama, aniž by mě nikdo musel vést. Ano, zatím seš jenom jako ve městě a nic moc tam nehrozí, takže si přehazovala jen 9. Kdyby jsi byla v horším prostředí, tak by se přehazovala víc samozřejmě. Ok. Takže já jdu směrem k tomu hostinci. Dobrá. Co Saito a Safora? Jo, já jdu taky k tomu hostinci. Jdeme všichni, doufám, k tomu hostinci. Budu taky, ale budu si držet dostatečný odstup, abych na ně viděl, ale nebyl moc blízko, ani moc daleko. A budu se rozlížet kolem, ale budu za ním. Ty dobrý, ty budeš takový naše oči, tyhle družiny. Jo, ano. Saito se vyčerpala, aby vycítil nebezpečí a teď si je poměrně velmi jistý, že v tomto městě Zlatém přístavu mu opravdu hrozí nebezpečí. To si myslím, že je bez diskuze. Já to věděl. Tak počkej, tak to možná nám něco hrozí. Tak neměla bych jakoby ještě empaticky vycítit třeba, jestli na nás někdo nechce skočit, nebo tak? Můžeš. Tak já se snažím empaticky vycítit, jestli se na nás nechystá někdo vyskočit zpoza rohu. To bude zase zaříkávač, ale protože mi to přijde takový náročný, tak musíš přehodit 11. A kolik můžu házet kostek? 2. Okej. Okay. Ale pozor, kdyby jsi chtěla, můžeš si zaplatit jen duševní zdroj, aby shodila 3 a vybrala nejlepší 2. Tomu se říká manévr přesně. Tak počkej, já mám na duši 12, tak to mám dost. Tak počkej, tak já zaplatím 1 duši. A zaplatí a hodím 3 šestkama? Ano. Ok, tak já házím a hodila jsem 11. Tak to si přehodila? Takže ty jsi chtěla empaticky vycítit, jestli po vás někdo chce skočit. Ano. Jsi si poměrně jistá, že po vás nikdo nechce skočit v tomto momentu. Tak to je úspěch, protože vlastně se nám nic nestane. Takže si myslím, že tohle tak se povedl. Pokračujete do hostince. Jdete nejkratší cestou nebo delší cestou? Tou nejdelší cestou. No, jdeme nejkratší cestou, pokud tam nebude vysloveně to vypadat, že nám hrozí nějaké přímé nebezpečí. No já jako by jdu empaticky za tou Saforou, takže... Dorážíte do hostince, abychom to jako právě, to je přesně ten content, do kterého bychom se neměli moc ponožovat. Prostě dorážíte před hostinec levnějšího typu, jak si přála Safora, a na vývěsním štítu je prasečí hlava. Z hostince se line veselí. Výborně. Jdeme dovnitř. Pořád prší. Dobrá. Může prosím mi někdo říct, co je na štítu? Já to nevidím. A je tam prasečí hlava. A Safiro. Wow, děkuju. Já bych si chtěl být hospodu a podívat se prvně každým oknem a do každé uličky okolo a ujistit se, že tam nic není. Dobrý, tak si hoď na kejklíře. To si myslím, že je legitimní. Dobrá, my jdeme zatím dovnitř. Protože prší. Přesně. Tefě. O, hezky. A obcházíš tu hospodu po směru nebo proti směru hodinových ručiček? Po směru, rozhodně po směru. Jo. Popiš mi ještě prosím, co všechno přesně kontroluješ. Takže tu opatrně kolem podél zdi, tak aby na mě moc nepršelo. A vždycky opatrně nahlídnu do okna, do každého, kterýho potkám. Zjistím, jestli tam něco podezřívá vevnitř, podlezu v okno, zkontroluji všechny uličky, které by se mohly vyskytnout a také pokračuju podél celé budovy, dokud to jde teda. Jestli se dá celá obejít, nebo jestli tam narazím na nějakou zahrádku, nevím. No, myslím, že bys musel obejít celý blok. Celý blok, jasný. Je nalepená na něco, ano. Takže, když bych teda narazil už na další budovu, nebo tak něco, tak bych se chtěl teda vrátit zpátky podobným způsobem a zajistit si opačnou stranu hostince, jestli teda tam taky je k něčemu přilepená ta budova, nebo... Ne, na druhé straně není. Aha. Takže dostaneme se tam ze zadu v podstatě dovnitř, jako? Jestli je tam zadní vchod? No. Já si hodím. Ano, je. Výborně. Tak bych chtěl... Zkusit nakouknout dovnitř, jestli mají otevřeno. Určitě. Hostinec je plný lidí a mají otevřeno. A ty jsi jaka udělal takovou přípravnou práci, takže kdyby jsi směl házet v případě, že by někdo útočil v okolí toho hostince nebo na ten hostinec, tak bys přehazoval jenom 8. Jo, tomu se říká výhoda.
Takže bych se nenápadně blížil dovnitř ke svým společníkům. Ano. Takže Safora a Safira přišli do hostince a ty jsi vlastně viděl, co se tam děje s tými nahlednutími. Takže já teďka trošku popíšu vlastně, co vidíte v tom hostinci. Hostinec se jmenuje U špinavého vepře. Je to schátralý hostinec, ze kterého se ale během deštivé noci line hlasitý zvuk zábavy a halas dobré zábavy. Jeho fasáda je obrostlá lišejníkem a omítka je v místech popraskaná. Při vstupu dovnitř cestující vidí akci plnou piva a dobrého jídla. Vnitřek hostince je daleko přívětivější než jeho vnější vzhled. Stoly a židle jsou pošramocené a některé i pokryté černými spáleninami. Podlahu pokrývají flekaté špinavé koberce, které se zdají být odolné vůči veškerým snahám o úklid. Mavě hnědé dřevěné stěny jsou ozdobeny vybledlými nástěnými malbami, zatímco osvětlení poskytují početné louče usazené v tmavě kovových držácích na stěnách, které vytvářejí spíše vysoce kontrastní stíny, než aby lokál osvětlovaly. Hospoda je plná atmosférické činnosti. Nervózní hostinský kmitá mezi stoly a roznáší čerstvě točené pivo. Na stolech hrají skupiny přístavních pirátů kostky. V koutech se zločinci domlouvají na svých pletichách. Pašeráci se zaťatými zuby uzavírají smlouvy. Ze spodního patra je sešet boj chlapů v ilegálním ringu na pěstní souboje a spoře odění lidé odvádějí své zákazníky do pokojů v horních patrech. Wow. Všimnete si, že sama uprostřed u stolu sedí osoba, která sem úplně nezapadá. Hřmotný, ale atraktivní muž s pěstěným plovousem a jiskrou v oku, který sedí osamělý se zlatou zbrojí a velkým bojovým kladivem a helmou, pije sklenku vody a zdá se být sympatický. Co děláte? Zatímco se vám holky rozlíšuje, tak Saito podle mě došel za nima a teďka tam jste všichni tři, takže je to na vás. Jo, já bych se chtěla dojít zeptat, kolik stojí tady ubytování na noc. Mám s sebou 10 grošů celkem. Dobře, kde se ptáš, jak to děláš? Jo, chtěla bych jít na bar. Na bar. Tak musíš počkat, až se hostinský vrátí z rozdávání piva. Dobře. A to děláš. Jo, vrátím se, nechci ho. Jo. A nechci se tam proplítat, protože mám moc malý nožičky, bojím se, že mě někdo schodí cestu. Jo, jo, jo. To je vlastně pravda, ty jsi hobit, takže hoď si, aby si tě hostinský všiml za tím barem, prosím. Dobře. To bude mastičkář. Tak to je 10. Vyskočím na stoličku a zamávám na něj. To bylo dost chytrý, ano. Takže hostinský si tě všimne. A tak, hostinský vypadá jako typický hostinský s velkým panděrem a malými očky schovanými pod hustým obočím. Jeho vrásčitý obličej je vždy připraven vyslídit sebe menší příležitost a ač na to nevypadá, dovede se po svém lokálu pohybovat velice rychle a nikdo se mu nevyrovná v proplétání se mezi agresivními opilci. Co pak si přejete, malá paní? Dobrý den, pane hostinský. Měl byste tu na dnešek ponocování pro 3 osoby? Hoď si, na mastičkáře. To je 11. No samozřejmě, malá paní, máme tady pokoje, vlastně. Pro vás i pro vaše přátelé. Výborně. Tak my bychom je vzali. A můžeme si tam teda dodat věci? No jistě, ale pozor, platí se předem. Dobrá, kolik stojí? No 1 groš na noc a na jídlo na osobu. 1 groš? Ano. To se mi zdá nějak hodně. Nemělo by to být tak 0,5 groše na osobu? Hoď si, jestli ho tím urazíš. Nebo spíš jako neurazíš. Pojď si na mastičkáře. Je to vydři duch. Tak to je 7. Tak pokud se nevyčerpáš, tak ti ještě dá nějakou přirážku, to vypadá. Ajajaj, tak to je blbý, no. Tak je to tělo duše nebo vliv? Tohle je vliv, to je komunikace. Dobrá, no tak já si vyčerpám vliv a ještě mu teda navrhnu. Co kdybych vám tu zahrála na flétnu všem a snížil byste nám tu sazbičku trochu, co? No, to asi nebude potřeba, ale máte dobré nápady. Tady se všichni baví docela dobře. Dobře, takže po nás chce groš po každým. Ano. No, fajn, no. Tak doufám, že má Safira a Saito nějaké peníze sebou. Jo, měli byste mít jako věci v hodnotě 60 grošů, takže jestli nemáte věci, tak... Jo, já mám kušidíku, lano a jídlo nějaký, takže... Tak budeš mít méně o tuhle cenu, tak třeba 40 máš možná. Nic mu nedám, nic tady spát nebudu. Fakt? Rozhodně ne zavřít se do místnosti? Uzavřít si všechny únikové možnosti? Nikdy. Dobře. Safiro, ale ty tu si budeš, že jo? Jasně, jo. Když mi někdo ukáže cestu na schody, tak tam dojdu. Dobrá. Tak jo, tak zaplatím mu 2 groše. Teda za mě a za Safiru a doufám, že mi dá klíče, no. Dostaneš klíče, ano. Výborně. Tak jo, tak beru klíče a jdu se...
převlíc a safiru beru teda sebou. Jo. Když jdete kolem něj, tak vás muž ve zlaté zbroji na vás mrkne. Safiro, tamhle jeden docela pěkný týpek na nás mrká. A počkej, já to zařídím. Tak já se zastavím a odhadnu směr, kterým ten muž sedí, ale je to tak o 10 stupňů vedle, protože na ní jako nevidím přesně, kde je. A jakoby otočím se směrem k němu a pak, jak mám ty strašně prostě dlouhý, nádherný vlasy, co se lesknou, tak jíma pohodím a věnuju mu takový jako strašně okouzlující pohled a jdu k němu, ale pak jakoby zakopnu a spadnu přímo před něj a čekám, co bude dělat. Ačkej, tak on si hodí, jo? Ok. Cítíš spíše, než vidíš, že hromotný muž stane a pokusí se tě chytit, nicméně se mu to nepovede. Takže mu sklouzneš po jedné ruce a upadneš na zem. Do toho bych se chtěl vložit, tohle už mi připadá hodně podezřelý. Chtěl bych vytáhnout svoji katanu a zaútočit na něj, protože tohle bylo hodně podezřelý. Safora je trochu zvyklá, že Saito někdy reaguje trošku přehnaně, tak prostě se mu v tom snaží zabránit a říká, počkej, tady asi došlo k nedorozumění. Uklidni se. Nikdy. Já ležím na zemi. Takže se snažím, aby Saito položil svou zbraň a nejdřív si vyslechl, co nám ten muž chce říct. Chtěl bych na něj použít kontrolu mysli. Mám na to docela dost willpower a mám v tom ještě +4 a mám v tom mastery, takže dostanu vlastně, když hodím 5 nebo 6, tak dostanu 6 navíc. Tak se asi hodíme na iniciativu, co? Dobře, takže vy se snažíte každý udělat něco, co se neslučuje dohromady, takže si oba oproti sobě opravdu hoďte. Na koho se to používá tu kontrolu mysli, pardon? Na toho cápka v tom. Jo, dobře. Tak si oba hoďte. Dáme si k tomu nějaký bonusy? Ten zaříkávač, jestli používáš kouzlo, tak +1. Jo, výborně. Takže 10? Já mám 9, ale nevím, co je tohle za... To ty se ho zaží přesvědčit, aby toho nechal. Tak to nemám. Tak to nemám. Bude mastičkář. Dobrá, takže mám méně. Takže se jí to tedy vítězí. A sesílá kontrolu mysli na toho muže. Dobře, a co to teda má provést podle pravidel? Podle pravidel teďko ovládám všechny jeho pohyby a částečně dokážu číst jeho, ne úplně myšlenky, ale víš, emoce jsou to. Jako cítím jako co, jeho záměr, jo. Jasně. Jestli je to dobrý nebo zlý člověk a necítím v něm nic dobrýho. A, no počkej, to ti řeknu já, co ten člověk zač přece. Ne. Ale to trvá jak dlouho, tohle věc? Tohle věc podle levelu minutu, takže minutu. Dobrá, minuta je super. A on si teda proti tomu nemůže nic nějak hodit, aby se z toho dostal. Mohl by? Hod na záchranu? Dobrá, tak on si hodí, teďka chvíli něco projde, tak já ho popíšu, tak když všichni jeho, jako buď jste ho viděli, nebo jste na něj spadli. A vlastně to i jako informuje Saita, to co z něj cítí, protože tato člověk nemá vlastně žádnou přetvářku, za kterou by se schovával. Takže dokonce i vyčteš mu z mysli jeho jméno. Jmenuje se rytíř Sir Arturius Sluneční paprsek. Má vznešenou postavu, která vyzařuje sílu a světlo jako zářivý proud světla hvězdy. Jeho pevné držení těla indikuje odhodlání a ctižádost. Vypadá jako hrdina bez bázně a hany. Jeho vlasy jsou zlatavé a dlouhé, svázané do elegantního copu. Jeho oči září jako dva drahokamy plné neochvějné víry. Sir Arturius nosí precizně vykovanou zbroj z čistého 60-karátového zlata, které září jako solární planeta. Bingo. Každý kousek zbroje je mistrovsky zdobený symboly slunečního světla a cti, které představují jeho oddanost a odhodlání chránit slabé a potlačovat zlo. Jeho štít má tvar jasného slunečního kotouče, který září jako skutečné slunce, a jeho kladivo je masivní a dovede udeřit protivníka silou samotného slunce. Takovýhle vzhled je typický pro paladiny, kteří nejsou jen válečníky, ale i symboly naděje a síly pro všechny, kdo se octnou v temnotě a zoufalství. Tak, to je to, co jako teďka o něm víte všichni. A Saito ho plně ovládá. Jak jsem se to dozvěděla? Empaticky. Přesně, já to věděl, je to on. Dobrá, takže co děláte dál? Lokál se poděkud jako lidi tam se na vás dívají, jsou jich tam desítky, hostický se jak jako kouká, protože tam teďka se někdo zřítil, že jo? Někdo má vytaženou katanu. Ach, sire, vznešený, smím blibí ti hodná. Je to zbytečný, který mám pod kontrolou.
teď nic nepoví. Bohužel, sorry, teď je můj. Tak ale musíme předstírat, že se nic neděje, že ho nemáš pod kontrolou, aby nás tady ty lidi ne to, že jo? Na to už je pozdě. Aby se na nás nevrhli. Mám na to jenom všechno minutu. Všechno je v pořádku, to bylo jenom malé nedorozumění. Nic není v pořádku, to znamení slunce. Musím se uklidnit lidi a tak. jdu zvednout Safiru ze země, aby se posadili ke stolu u tady toho pána. Hoď si na kejklíře a protože chceš ovlivnit celý lokál, si ho dvakrát a musíš dvakrát uspět při hodě 9. Tak to je 10. Aha. A to je 9 plus 1. Takže no hezky, takže to samý. Wow. Tak jo, sedám si přímo vedle Syra a Arturiusa. Ne, Maruško, prosím tě, co jsme si říkali, jo? Safořina akce způsobí, že všichni vám pozvednou pivo a připijou si na vás. Wow. Je všechno v pohodě. I Hostinský se usměje. Je to spiknutí, všichni s tom jedou s ním. Pardon, Maruško, teďka můžeš hrát. Jo, já si chci sednout přímo vedle Syra Arturiuse a zeptat se ho na jeho původ a co ho sem přivádí, až teda jako povolí ta kontrola. A budu se ho dál snažit okouzlovat. A tak jako ťápnu rukou do prostoru, abych věděla vlastně, kterým směrem jsou jeho oči a mohla se tam dívat. A co teda Saito dělá s rytířem, než si hodí na to odolání? Bych chtěl použít jeho schopnosti světla, aby sám sebe spálil, protože je velkým nebezpečím, protože je ze země vycházejícího slunce očividně a to je to, odkud prchám a on je jeden z nich. Takže chci, aby se spálil sám svýma schopnostmi. Dobrá, on jakoby tyhle schopnosti nemá, takže si ale hodí a musí přehodit 13. Tomu se říká akce nemožná, hodil 11. Skoro. Takže jako zkusil, ale nevyšlo to. To je dobře, protože to bych se asi taky spálila. A já jsem, nevím, jsem to říkala, ale já mám tak jako nezvykle bledou kůži. Mm-hmm. A má zbraň? Má velké kladivo, které dovede protivníka zabít silou padnoucího slunce. Dá do toho 4 rány a už je to hotovo. Jo. Maruško. Já jako nechápu, co Saito dělá, ale přijde mi to fakt jako zvláštní. A teda ptám se ho, Saito, ty tady toho muže znáš? Znám jejich kult a musím se ho zbavit. Cítím tu nebezpečí. Jsi si jistý, co kdyby si sešel ještě proběhnout jednou okolo té hospody? Chtěl bych zkusit, aby na sebe hodil to svoje kladivo na hlavu, aby si rozretilo. Tak a předtím si hodí na to odolání, jo? Protože to paladin tak má silný charisma, háže velmi přesně, 4 kostkama. Ho, ho, ho. To je nějaký nový manévr, velmi přesně. No, na paladin je totiž mistrovský povolání, když budete hrát fakt dlouho, tak se taky můžete dostat na mistrovské povolání. Tak, hodil 19, takže uspěl a teďka je mimo Saitovu kontrolu. Trošku se na ně jako ublíženě podívá a říká, příteli, já jsem ti nemyslel nic zlého. Tak na to zapomeneme, co říkáš, připijeme si tady spolu a staneme se přáteli. Pozvedám číši a omylem udeřím Syra Arturiuse do hlavy. Drahá dámo, nic se neděje. Ach, můj promiňte. Řád nedovoluje, nemusíte se omlouvat, všechno je odpuštěno. Já jsem Syr Arturius, stoleční paprsek a se mnou jste v bezpečí. Ach, Syre. A popravdě, Hostinský, jednu rundu tady pro mé nové přátelé. Já jsem Lady Safira Nasuada Eragon Ariolin a přijímám vaše přijetí mé omluvy a připiju na jeho počest a chci dosáhnout toho, aby jsme mu byli sympatický. Dobrá, hoď si. Je to činnost jednoduchá, takže přihazuješ 7, protože vypadá, že je vám nakloněn. Hodila jsem 10! Tak, vypadá to, že jste mu sympatičtí. Yes. Mezitím doráží Hostinský, nese jenom jeden korbel piva a má takový omluvný výraz. A teďka předo jako stojí a neví, komu ho dát. Proč má jenom jeden korbel? To se ho ptáš? Proč máte jenom jeden korbel, dobrý muži? A dívám se kousek od něj, protože jsem slepá. Ale vycítila se, že má jeden korbel. Přátelé, mám tu malý problém a vy vypadáte přesně jako ti hrdinové, kteří by mi s tím mohli pomoci. Je to opravdu naléhavé, protože za chvíli nám dojde pivo, protože ve sklepě se usídlili obří brouci, protože tam jeden z mých číšníků nechal nějaké houby. Ale nebojte toho, už jsem vyhodil. Situace je to silně prekérní a spěchá. Pomůžete mi? Pokud mi totiž nepomůžete, tak nebude co čepovat a patroni se naštvou a už mi sem nebudou chodit. A to by mohlo být špatné pro biznis, protože když nechodí platící zákazníci, tak nemám z čeho platit nájem ani kupovat pivo a já se stěhovat nebudu. Tohle je rodinný podnik.
Víte, už tak tu teď poslední dobou máme spoustu cizáků z východního kontinentu a ty často platí falešnýma mincema, fuj. Prostě nejradši bych je poslal tam, odkud přišli. Ale tak co, pomůžete mi teda s těmi brouky? Já bych se poradila nejdřív. Dobrý muži, dáte nám... A jaká by byla odměna? Jaká by byla odměna? To nás zajímá teď hodně a pak se poradíme. Ano, no, ano. Pokud nás bavíte těch brouků, tak bych vám dal klidně 10 grošů dohromady. 10 grošů pro 3 lidi? No. Hoď si, na mastičkáře. 5. No paní, že jste se takhle zeptala, tak je to 9 grošů pro všechny dohromady. Pokud se nevyčerpáš. Už za chvilku nebudu mít čeho se vyčerpávat. Můžeš si ještě udělit jizvu. Když ty jdou zdroje, tak si můžeš udělit jizvu. A tím pádem si zamkneš ten zdroj do té doby, než se ti to nezavlač. Ne, kvůli jednomu groši, to je třetině groše, ne, to se nevyčerpám. Dobrá. Já pohodím vlasy a usměju se jeho přibližným směrem, jestli ho to neobměkčí. Dobře, hoď si. 4, nedělal jsem 4. Ale budeš se chtít vyčerpat? Ano, co si mám vyčerpat? 2 vlivy. Ty máš ještě ohrožení 2 teďka, jestli se nepletu. Jo, já mám jenom 2 vlivy, stane se něco, když si je vyčerpám? Ne, ale kdyby se měla vyčerpat, už se pak nemůžeš vyčerpat, tak. Jo, to nevadí, tak 2 mám, tak já si vyčerpám tady, škrtám si 2 vlivy a vlastně pohodím těma vlasama na druhou stranu, protože druhá strana mého obličeje je jakoby můj lepší úhel, tak by to mohlo líp zapůsobit. O, krásná paní, no to jistě, že vám těch 30 grošů dám, to je jasné, tak když to vyřídíte, tak dostanete ten těch 10 pro každého, jak říkala tady malá paní. No, to je jasné, to je jasné. Safoře poklesne čelist a zírá. Já to nevidím, takže vlastně o tom nevím. A ještě abych hrála jakoby chladnou, tak řeknu, že se to rozmyslíme, ne? Pane Hostinský, dejte nám minutu na to a jenom ať to proberu, ať máme schodu, my máme tady demokratickou družinu a dáme vám za chvilku vědět. Může to tak být? No dobře, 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 ale pospěšte si, Pibo už dochází, no. Jo, za minutečku, za vteřinečku. Jo, a jde pryč. Pozřízíva se ještě podívá na Saita, který mu nic neřekl. Přesně, já bych se ho chtěl odchytit, než uteče a zeptat se ho na ty lidi z východu, koho tím jako myslel. A kde jsou? A kolik jich tu je? A kdy tu byli? Jo, hoď si, jestli ho dostihneš. To bude kejt. On se fakt rychle hýbe, to Pavel říkal. Ano, ano. 10. 10. A on si hodí proti tobě, protože míří pryč. Protože jste ho poslali pryč. Tak je to dobrý, hodil jenom 9, takže ho těsně odchytneš. Výborně. Tak mluv. Kam jsi schoval ty lidi z východu? Lidi z východu? No, tak se jako podívá kolem a ukáže nějakýmu z toho v rohu, kde sedí nějaký lidi, co opravdu vypadá jako z východního kontinentu. Mají takové kovové oblečení a přichytávají se k ním vidličky a nože a kovové předměty z okolí. A to je všechno? Víc jich tu není? No, ještě se nahoře jsou ubytovaní nějací no, cestovatelé, ale ty rovnou šli spát. Je to pokoj 302. Dobře. Pro tentokrát ti to prominu, že tady schováváš tuhle tu verbež. No pane, já bych se jich taky nejradši zbavil, ale platěj, no. Musím teda ty mince kontrolovat vždycky, ale tyhle si vypadají, že mi dali pravý, no. Dobře, jdi už. Jenom otázku vypravěckou. No, dobře. Když to má pokoj 302, tak to znamená, že to má 3 patra? Čekal bych. Takhle, ono je tu i to podzemní patro s tím pěstním bojovým ringem, odkud pořád slyšíte, jak se někdo mlátí, a nahoře jsou 2 patra. Tady se to číslo je takhle. Aha, no to nevadí, já stejně ty čísla nevidím na těch dveřích, tak je to jedno. Dobrá, takže máte čas se poradit, tak se můžete poradit. Tak co myslíte, vezmeme to? Vědět nechci, já chci za těma týpkama v rohu. Jo, vezmeme to. Tak počkej, já jsem... Tohle fakt nejde, to prostě nemůžeš nám tady pořád dělat takovýhle rozruchy. Trochu se uklidni. Nějaký... Už na tom pracujeme prostě několik týdnů, co jsme spolu šli. Nepřijde mi, že by si se moc zlepšil. Tady to město to zase nějak zhoršilo. Já se nechci zlepšit. Možná bychom si měli dát skupinovou terapii. A ty, sedí bodnout. Wow. Já jsem v minulosti vedl jednu skupinovou terapii u nás v klášteře, kdybyste chtěli asistenci v tomto směru, tak samozřejmě. Sejto, já mám návrh. Tady ten korbel, co nám přinesl, tak to bude povídací korbel. A člověk, který má v ruce povídací korbel, tak vlastně může mluvit o svých emocích a ostatní ho nesmí přerušovat. Všichni se vystřídáme
a prostě otevřeně si řekneme, co cítíme a třeba se nám jakoby povede tou otevřenou komunikací to tady jako urovnat. Co myslíte? Tak si tady povídejte, já jdu tam, kam jsem chtěl jít původně. Tak to je škoda, ale aspoň jsem to zkusila. A co ty brouci? Jo, tak... Brouci se můžou jít bodnout. Nebo my je můžeme jít bodnout. Ano, náš ctěný úkol čeká, říká Arturius. Vyražme do sklepa na ty brouky. Arturius půjde s náma? No jistě, jsme přece jedna družina, ne? Oh. Za mnou. Počkej, já se musím dojít převlec, je mi fakt zima. Sice tvá přítomnost nás tady všechny jistě mírně zahřívá, ale... Tyni, ano. Koukyni na nás, jsme úplně promočení. Dobrá, můžete se jít usušit, já mezi tím půjdu napřed a začnu. Můžu jít ne, sama počkej, to se ti něco stane. Já bych s ním chtěla být chvilku o samotě. Můžu jít s ním? Není problém. Dobře, takže Safora se jde nahoru usušit, Safira chce být o samotě s rytířem ve sklepě z brouky a Saito jde do rohu za východňanama. Přesně, východňary. Tak. Hoďte si na iniciativu každý dvěma kostkama a zjistíme, kdo bude hrát první. Počkat, ale já je chci přesvědčit, aby na mě počkali 5 minut, než Safira chce jít do sklepa. Jakože já se kouknu teda na Safiru, abych pochopila, proč chce jít do sklepa sama s tím rytířem a jestli si budu myslet, že je to kvůli nějakým ženským věcem, tak ji nechám jít teda samotnou do sklepa s ním, i když se mi to úplně nelíbí, ale jestli to je jenom, že chvátá, tak to ne. Takže chci odhadnout Safirin úmysl. Dobrá, hoď si. Safira pozor, ale cítí empatický útok od Safory a může se bránit, jestli chce. Ne, ne. Já si myslím, že ať to zkusí. Tak to je 10. V tom případě? Safiro, řekni, co chceš dělat a Safoře to pak vylíčím. No, já jsem jenom chtěla mít jakoby s ním chvilku sama, protože se mi líbí a jako... Jo, okej, no tak jo, tak v tom případě tě nechám. Nic proti, ale já jsem trošku jiné jakoby sociální. Já se to sice snažím skrývat, je to sice tajemství, ale všichni vidí, že jako nejsem stejná jako ostatní holky, že prostě je na mě něco jako extra a on je prostě sir, takže to je jasná věc. Dobrá, tak ano, Safoře, tohle teda dojde, že už zase prostě, i když to bylo v předchozím městě úplně to samý, tak zase prostě tady si někoho Safira během prvních 5 minut vyhlídla, tak se jde nahoru rychle převlít a pak za ním až přijde. No, já bych to opravila, já jsem si nikoho nevyhlídla, protože nevidím, ale v přeneseném slova smyslu, ano, dá se to tak říct. Dobrá, takže teďka ten hod na iniciativu, jo? Už nikdo nechce nikoho přerušovat. 7. 6. Já mám taky 6. 2 3. Takže Arturius vyráží do sklepa, kývne na hostinského, jakože to berete, hostinský kývne zpátky. To samozřejmě vidí jen Arturius. Arturius otevře dveře do sklepa a jde dolů a líčí ti, jak to v tom sklepě vypadá. Schody vedoucí dolů do sklepa hostince u špinavého vepře jsou křivé a skřípou, jsou stmavě hnědého dřeva. Když se k ním přiblížíte, zaznamenáte zápach plísně a vlhkosti, který se line z temného prostoru pod vámi. V jednom rohu sklepa, já tady mám vidíte, ale v jednom rohu sklepa stojí sud plný zakaleného piva. Vedle něj leží na zemi několik prázdných lahví, které se lesknou v temném světle. Podél stěn jsou vyrovnané další sudy s pivem a také sudy s vínem. Dále jsou tam police s lahvemi těžkého alkoholu, těžko ale říci jakého. Vzduch, který dýcháte, je hustý a vlhký, s těžkou vůní plesnivých starých sudů a zatuchlého dřeva. Občas slyšíte skřípání, hemžení malých nohou a šumění, jako by se něco pohybovalo ve stínech, což jenom přidává atmosféře nejistoty a strachu. Wow, to je, mi se líbí, jak je ten popis detailní, že jakoby prostě žádný kamen nezůstane neodkrytý. Jo, to je dobrý feedback, budu v tom pokračovat tedy. Jdete do sklepa, Sir Arturius něžně vezme tvou ruku a položí si ji na rameno, aby tě vedl po těch schodech. Och, řeknu, och, Sire Arturiusi, máte tak pevné rameno, nebo je to jenom to brnění? To je poctivá výživa a denní trénink. Hoď si, jestli spadneš z těch schodů nebo ne. Okej, okay, mám nějaký bonus? Je to hod na kejklíře. To nevím, co znamená, fair enough. Mám 7. Tak pokud se nevyčerpáš, tak se zřítíš ze schodu a něco si pravděpodobně zlomíš. A co si musím vyčerpat? Tělo.
Jo, tak já mám jedno tělo. Oh boy. Tak to z toho chvíli asi úplně nejde. Takže bohužel teda se Safira v tuto chvíli řítí dolů. Arturius reaguje velmi pozdě a skutálíš se ze schodů a dole, když dopadneš, tak cítíš, že ti trošku křuplo. No trošku křuplo. Křuplo ti v pravé holeni. No. Moje holeň. Tak a mezi tím Saito jde do rohu. Jsem v rohu. U stolu sedí skupinka podezřelé vypadajících individuí z východního kontinentu v šedém magnetickém oblečení, kteří hrajou karty. Nejsou to žádné karty, které bys poznával. Na stole před sebou mají hromádky grošů. Tak co to tady máme, pánové, dneska? Takové ksichty jsem tady ještě neviděl. No, hrajeme karty. Chcete se přidat, vážený pane? No, že se ptáš. A když jsem, jestli se můžu zeptat, kde jste vzali tyhle ty skvělý magneťáky? No, tohle je z našeho království. Pardon, já se musím podívat do svého dokumentu. Jasně. Počkej. Ne, tohle ne. A ještě dál. No do prčic. My jsme, cože? Pardon, já se to nemůžu najít. What? Jasně, jo. Není na to přípravu, jsme... prostě jako detailně připravený, všechno takhle popsaný, tyjo. Já to mám úplně krásný, no pak jasný, no tyba. No jasný, no co? My jsme z království Fire Gorge a odsaď pocházíme. Zvláštní místo, o takovým jsem jde neslyšel. No budeť by ne, my moc nepřijímáme cizince. Jasně, cizince. Najednou jsou k tobě všichni karbaníci velice chladní. Chtěl bych jim převrátit ten stůl. Dobře. Hoď si. Hodím stolem. Ha, 12. OK. Opravdu to nečekali. Popadneš těžký, dřevěný, tmavě hnědý stůl a zvedneš ho. Karty se rozletí po celé místnosti a hromádky grošů rovněž. Všichni tři muži s magnetickým oblečením se na tebe výhružně podívají. A mezi tím Safora. Já si svlíkám svoje mokré oblečení, utřu se do nějakého prostěradla, co tam je, a musí nějaký míň pohodlný, ale co se dá dělat, suchý oblečení. A na to si ona nemusí házet? Ne, to rozhoduju já, děkuju. Co děláš dál, Saforo? No pak bych chtěla jít teda do toho sklepa. Dobrá. Když jsi přišla... Jo, promiň, jenom, že si sebou beru teda svoji kuši a dvě dýky. Když jsi přišla do místnosti, tak si z toho nevšimla, ale teďka, když jdeš otevřít zavřené dveře do místnosti, kterými si prvé vešla do místnosti, do vašeho pokoje, tak vidíš, že na nich je něco napsáno. Je tam něco napsáno krví. Je tam napsáno víme, že jste tu. Tvoje krev vychladne až do morku kostí. A to už mi byla taková zima. A tato je cliffhanger. Tady bych to dneska ukončil. Wow. Tyjo. Ano, takže. Takže děkuju, dostali jsme se vám do zajímavé situace, jsem zvědavý, jak to jako příště z toho vybrusníte. Tak se budeme těšit u další kapitoly, už to je všechno připravené, je rozhodně na co se těšit. Strávil jsem tou přípravou opravdu hodně času. No, ta příprava, to jako fakt nevím, tyjo, to úplně nemůžu s tím souhlasit, jo, s tou přípravou, ale dobře, no, ještě říkáš. Znělo to trošku jako... Tohle není něco, co bychom měli řešit tady před diváky, jo, tak prosím vás, mi to napište v nějakém vedlejším kanálu, OK? Jasně, jo. Děkuju. Vždycky nedblázím, ty. No, Saforo, to by se to líbilo, ale že jo? Mně se to fakt líbilo. Tak, super. Tak vidíte. Ne, nevidíme. Bravo, děcka, bravo, to bylo úplně skvělý. Oceňuji, že jste každý přinesli jako nějakou jinou dynamiku do té skupiny. Ale jako u tohohle si myslím, že fakt jako budeš jako přemýšlet, myslí to vážně tohle? Já doufám, že jo, no. Já jsem jako, by se opravdu pojmenovala Safira, já jsem to neměla, neudělala schválně. Já ti věřím, Maruško. Okay. Ale to byla strašně dobrá náhoda. Já jsem to říkala jenom do toho. Já jsem tady odevřel Kuro Tensei a tam jsem viděl první jméno japonský, tak jsem si ho dal jako to.
Nice. Jo, všichni jsme se jmenovali NASA. Ale jako já jsem si chtěla dát Sephora podle toho druhého dračáku, ale Pavel mi zakázal to stejné jméno, že musím změnit písmenko. Tak místo Sephora jsem byla Safora a už je to ještě podobnější. Já jsem právě jako měla být dcera Eragona, já nevím, jestli jste to pochopili, Pavel, asi jo. Já jsem to pochopila, jo. Je to asi každý. Jo, no. Tak jo. Máme k tomu říct nějaký jako závěr, jakože... Jestli chcete, co vás na tom zážitku bavilo, můžeme říct, ano, toto byla aprílová epizoda, nepište nám, že hrajeme blbě. To bychom mohli říct. To bychom fakt měli říct. Jestli vás něco bavilo, nebo jestli jste měl nějaký další nápad, tak to klidně řekněte, nějaký vtip. Hele, ani ne, jako já jsem se na to chtěl připravit víc, ale neměl jsem tolik na to času, takže... To je podle mě správně. Jako pro mě byl úplně nejlepší ten moment, když prostě jako Terka do mě trošku šla, já to mám jako hrozně ráda, že vidím tuhle tu stránku Terky, že prostě, jak jsem řekla tomu hostinským, jako proč máte jenom jeden korbel toho piva. jak to víš, to byl úplně nejlepší moment. Nice. Tak jako co všechno byly chyby, jako samozřejmě v dračáku by se nemělo hýbat s tím číslem, co se přehazuje. Rovněž, když se tam jako někomu hrozí, jestli zlomí nohu a spadne ze schodu, tak by to jako měl varovat PJ, než se to jako by stane. Yeah. Jo, a potom taky ty by neměly být dovolen jako vysloveně záporný postavy, co se týče těch hrdinů, protože to pak bude všechny v družině štvát hodně. Ale to jsem podporoval, to jsem chtěl přesně, takže jakoby Jay se toho zhostil velmi dobře. Jo, no, proto já nehrou. Který jsem nečekal, ještě já jsem tam napsal prostě ty východňany, kterým hostinský nevěří a ono to sedělo prostě jako hustý. Bomba. Já proto nehraju dračák, protože mi nebaví hrát ty kladný. A tady bys potřeba evil kampaň prostě. Přesně tak. Můžeme zařídit někdy. Prostě když jakoby každých 5 minut si nehodně do klacek pod nohy, tak prostě je to... Ne, to zase úplně ne, ale... Já znám bohužel takový lidi, co sabotujou tyhle ty hry a asi mě tím nakazili. A mi se líbilo, že jakoby vlastně i pro moji postavu tam byl ten rytíř, že jo? Nebo jako nebyl tam pro moji postavu, ale že to jako sedlo do té mojí backstory, že jo, jsem prostě ztracená princezna, chápeš? Je jako normálně je dobrý ty postavy mít vyladěný s PJem, a teď jsme to tak neměli a myslím si, že jako spoustu věcí by nám bylo zakázáno, třeba jako mě asi úplně ne, ale... Já jsem se bál, že ne, jako jsem si říkal, to, tak připravila si Maruška prostě, má sebou draka, nebo naštěstí ne. Jako kdyby na to přišlo, tak bych samozřejmě ho jako vytáhla, ale... Ale jako fakt to záleží na každým tom PGO, jak si to chci udělat. Je to tak, to jako není jeden dobrý způsob, jak to hrát, ale je špatný způsob, jak to hrát. Toto byl jeden z nich. Už se těším, až si tuto epizodu poslechnu. Já jsem si teda specificky všechno předepsal, protože to úplně nesnáším, když to podcasty dělají, takže doufám, že to bude štvát lidi. A šel jsem na to tak, že jsem si to vygeneroval v ChatGPT, pak jsem to předělal do normálního jazyka. Já jsem to věděla. A potom jsem to ještě 200krát zhoršil, mi přijde. Jo, ale víš co, jak mi to přišlo, jako ten RPG, co jsme hráli z té knížky, tak úplně přesně takhle to tam bylo napsané. V tom Vlkovi, nebo to, jak jsme četli s tím. A jo, jak máš knížku a čteš a rozhoduješ gamebook, se. Myslíš. Ten gamebook, no, ale nevím, jak se to jmenovalo. Ten Lone Wolf, myslím. No, tak něco s tím vlkem to bylo. Tak úplně mi to přišlo, jak kdyby to bylo z toho prostě všechno, to bylo fakt dobrý. Jo, tak ten ChatGPT se musel učit z toho asi. No, asi jo, asi jo. Já jsem právě se chtěla zeptat, jestli to máš ChatGPT, ale myslím si, že pak jsem musel ještě jako upravovat k horšímu, protože některé ty pasáže byly skvělý. Mně se hrozně líbilo, jak v jednom momentě, že jako otevřeš tu hospodu a vychází z ní veselý a zvuky bojovaného jeho veselý. To byl konec. Já jsem to psal včera večer a dneska jsem se rozesmával tím. To bylo hrozný. Ach jo. A u špinavého vepře byl skvělý název pro hospodu. No víš co, já jsem to jakoby přepisoval, děkuju. A v originále to bylo už špinavého kohouta, čili jestli to ChatGPT přiložil z angličtiny prostě dirty cock, tak je to fakt brutální. Jo, to je fakt drsný. Ale já jsem jako ten text upravoval, občas se mi tam objevá taková věc, jaké se opakovaly slova, jak jsem si řekl, tak jo. Ale je fakt, že tam byl nevěstinec nahoře prostě, tak to možná sedí. Já jsem chtěl taky takový to kliše, že vlastně v tom rozmanitém fantasy světě jsou všechno, s kým komunikujete chlapi prostě. Jediný ženský jsou prostitutky a je to prostě úplně divný a nesmyslný. Přesně, jo. A dokonce jeden člen naší partie byla taková prostitutka, takže... Prosím, jak
se opušuješ. Ne, to bylo dobrý, to bylo fakt dobrý. No. Já se mi líbila Marušky postova, se mi líbila, ty jsi to měl taky skvěle vymyšlený, to bylo super. Já jsem si to napsal jakoby kratší backstory svý postavy, ale ono se mi to asi neuložilo. A jediný, co jsem si zapamatoval, že jsem chtěl, že bude paranoidní, no. Jo, to bylo, ne, to teď to bylo úplně super, na ten aprílovej dračák, to bylo fakt skvělý. Jako nechtěl bych si tím takový rádrou pravdy. To nechceš. No ne, no ale to právě bylo. No, ale to bylo v instrukcích. No a co mělo následovat dál? V podstatě Artorius je DMPC, on by za vás všechno vyřešil a všechno by se točilo akorát kolem něj, jo, takže byste neměli vůbec žádnou agency. Nakonec by vás zavřel do vězení, odsaď by vás dostal zase von a prostě takhle by to jelo v tomto duchu. Ale já si myslela, že děj se neměl nikam pohnout, takže jsem se snažila to jako... To se taky nepohnul, ano, správně. Nesprávně. Snažil jsem se hodně, aby se nepohl. Tak vám děkujeme, že jste poslechli náš skvělý dračák a pokud budete chtít, abych byla já prostě stálou postavou v Hrdinské hodince, tak já přesvědčím Pavla, aby mě přidal do Florty v postprodukci. V Safiru. Tam prostě nastříhá, jako tam, kde se to bude hodit. No myslím, materiál mám dost tohohle z toho. Yes. Pohodím vlasy. Jako kdyby si blbě hodila ty vlasy, tak si knockoutla toho hostinskýho těma vlasama, to jsem měl vymyšlený. No tak oni byli dost mokrý, to by asi dávalo smysl. Jsem doufal, že se nevyčerpáš, i kdyby to nedávalo smysl. No, tak jo, bylo tak to jo. Sranda. Jo, bylo to dobrý. Díky, že jste přišli. A... Tak hezké Velikonoce a mějte se krásně. Naschledanou. Úžasná létající města Windhighlands jsou navíc zcela stoběstvy. Úžasná létající města Windhighlands jsou navíc zcela stoběstvy, ty vloďo. Jo, no je to dobrá náhoda, ale moje postava se jmenuje Safira Nasuaga Eragon Ariolin. A jsem tak trochu empat, takže jakoby dokážu vycítit prostě co třeba mají ostatní za pocity, jako když někdo vypadá smutně nebo tak, tak většinou dokážu třeba odhadnout, že jako je z ničeho smutnej. A... Pardon, já už nemohu. Dobře, Saito, budeme ti říkat. Saito, já jsem teda Safira, ale můžeme si jako udělat nějaký rozdělení těch jmen, aby to nebylo matoucí. Safira a Safora. Já nemůžu uvěřit tomu, že si Maruška vzala moje jméno a přidala tam jiné písmenko. Ne, fakt, já to tady mám napsaný, jenom to můžu vyskrišetovat. Já jsem Safira Nasuada Eragon Ariolin. Mám to tady černý na bílý. To jsou všechno jména z Eraguna. Tak fajn. Je západ slunce a za nepříznivého počasí se do Zlatého přístavu, což je velké město na východě západního kontinentu, situované přímo naproti západnímu pobřeží království Shadowmire, od něhož jej dělí 200 mil široký průliv, blíží skupina unavených a prokřadlých hrdinů, tedy vás. Vaše cesta byla dlouhá a náročná, plná nebezpečí a dobrodružství, ale vaše hrdinské duchy zůstávají nezlobeny. Už hrajeme? Po temnými mraky a mezi oslepujícími blesky, které křičí... Pardon. No, někteří se asi úplně podívat nemůžou, ale dobře. Oh, wow. Come on. Trošku mě to zabolilo, Pavle, abych pravdu řekla. Takže já musím dát pozor, kdy se jako říkám, že se díváte. Ne, jedem dál. No, ano, to byl můj plán, ale ok. Je to schátelný hostinec, ze kterého se ale během deštivé noci line hlasitý zvuk zábavy a hlas dobré zábavy. Co? Proč máte jenom jeden korbel dobrý muži a dívám se kousek od něj, protože jsem slepá? Ale vycítila se, že má jeden korbel. Protože je empatická. A
ano, Safoře tohle teda dojde, že už zase prostě, i když to bylo v předchozím městě úplně to samý, tak zase prostě tady si někoho Safira během prvních 5 minut vyhlídla, tak se jde nahoru rychle převlít a pak za ním až přijde. No, já bych to opravila, já jsem si nikoho nevyhlídla, protože nevidím, ale vlastně jako v přeneseném slova smyslu, ano, dá se to tak říct. Tak vidíte. Ne, nevidíme. Tak to ráno dobrý, to je skvělý, to je konec.